Tak, dobrý den, my vás tady vítáme srdečně s Honzou Rakem na stránce v projektu Detoxikuj život. A dneska jsme si pro vás připravili povídání na téma vědomého vytváření, na téma energie, na téma, na který se neustále a pořád dokola všichni ptáte. Takže jsme moc rádi, že jste tady s námi. Máme tady připravený seznam otázek, který jste nám stihli poslat. Pokud budeme stíhat, tak určitě odpovíme i na otázky, které můžete teď psát do komentářů. A budeme se těšit, že si to tady s náma užijete, protože dnešní úplňková energie má neskutečnou sílu. Takže ještě jednou krásný den. Já taky zdravím všechny posluchače a děkuji Barušce, že mě pozvala do takového příjemného prostředí, do mé laboratoře. Jsem tě pozvala do tvé laborky. Jinak jsme v Honzově laborce a jenom pro úsměvný začátek říkám: Honzo, tohle to smažem a napíšem tam něco, aby měli lidé radost. A Honzo říká: tohle bych nerad mazal. Takže to má asi... Důležitý poznámky, přesně tak. Jsou to důležitý poznámky, které my ještě úplně neoceníme, ale pro Honzu mají smysl, takže máte v pozadí kus Honzovy práce. Přesně tak. Tak jo, takže dneska si budeme povídat o zákonu přitažlivosti jako takovém, budeme si povídat o energii, o energetickém poli jako takovém. A Honza mi slíbil, že se pokusí velmi laicky vysvětlit, jak to opravdu je a jak to funguje tak, aby to mohl dneska s námi pochopit opravdu každý. Protože s novým rokem spousta z vás píše, že byste konečně chtěli svůj život změnit. Že byste nějakým způsobem chtěli umět vytvářet to, co žijete, že už nechcete být oběťmi a nechat se vláčet nějakými vnějšími vlivy. A tak pro spoustu z vás může být to dnešní vysílání takovým krásným začátkem, které se nemusí vázat jenom k novému roku, protože těch nových roků je vícero, ale může se vázat k tomu vašemu rozhodnutí, protože to je důležitý. A ve chvíli, kdy vy se rozhodnete, tak můžete vlastně dělat cokoliv. Takže jo, hned na úvod, Honzo, já bych tě poprosila, jestli by si dokázal laicky, pokud možno, lidem vysvětlit, co je ta energie a co je to energetické pole, který nějakým způsobem a jakým způsobem ovlivňuje tu naši každodenní realitu. Ta otázka má spoustu jakoby, konotací. Zaprý ty jsi na začátku zmínila, že jsme se dohodli, že to vysvětlím jakoby srozumitelně. Já bych jako k tomu řekl, že tu pravdu, víte, jako ty, to, co každý z nás potřebuje vědět, já jsem dospěl k závěru, že ji zná každý, že ji má neustále před očima a že je to v samé podstatě, ta odpověď je velice jednoduchá a pro každého pochopitelná přesně v tom okamžiku, kdy se rozhodne takovou pravdu chápat. Jo. Vlastně ty jsi říkala, jestli bychom se tady mohli bavit o té energii, tvůrčí energii, to, co vlastně tvoří naši realitu, to, co tvoří naše zážitky, čím procházíme jakoby denodenně v každé vteřině našeho života. Jo. A já se domnívám, že vlastně se bavíme o tom, co je původem toho prožitku, který prožívá v každém okamžiku, jako v každé chvíli. Jo. A to je zase, na jednu stranu to samozřejmě můžeme rozebírat z různých úhlů a každý se třeba v některém tom úhlu najde a v některém ztratí, ale domnívám se, že ta podstata. Hele, můžeme začít hned s tou odpovědí a pak ji třeba můžeme rozebrat. Já se domnívám, že tvůrcem reality, jo, to, co vzniká, jo, to, co prožíváme, tak tvůrcem reality je Bůh. Jo. Který je v každém z nás. Který jste vy a já, neboli, že si to, já jsem to chtěl
nechat tu dramatickou pauzu, víš, že si řekne buď, no tak jo. Ne, tak no, tady ale, v projektu jasný, no. Lidi říkáme buď nebo vyšší, jo. Hele, je to vlastně jedno a to samé. Jasně, hele, těch synonym pro to, co je realita, je v podstatě, jestli ne nekonečno, tak obrovské velké množství, kosmické vědomí, láska, energie, cokoliv, jo. Ale myslí se tím to, že konečným tvůrcem vlastního prožitku jsem vždycky já, nebo vy, nebo ty, nebo kdokoliv. Každý je tvůrcem toho vlastního prožitku. Teďka podle mě jako hluboká, jako já tomu říkám, jakoby existenciální nebo ontologická pravda, jo, ale prostě pravda o bytí je to, že úroveň nebo to, co prožívám, tak to, jakým způsobem to prožívám, záleží jenom na tom, na jaké úrovni moje vlastní vědomí pozorovatele. Neboli, když jsem dospěl k závěru, a ten výrok se mi do dneška líbí, i přesto, že možná není úplně správně, nevím, ale znovu ho zopakuju, domnívám se, že jakoby osvícení, jo, to, co mě umožňuje prožívat svůj život v plném, jako v plné síle s tím, že je to přesně to, co si já sám tvořím, to, co chci, tak toto osvícení je vlastně bezkonfliktní stav mysli. A podle mě tato věta je odpověď na jakoukoliv otázku týkající se existence, zákona přitažlivosti nebo čehokoliv. Akorát vypadá moc jednoduše, že jo? A na to každý řekne, anebo spousta lidí řekne, no a když to nejde prostě udržet bezkonfliktní stav mysli, když ten oměřek, nebo tamto se stalo, nebo válka, bída, virus, cokoliv, jo, tak jak udržet bezkonfliktní stav mysli, ale tam je fascinující to, když si člověk uvědomí, že já jsem kdysi dospěl k závěru, že neexistuje jakoby svoboda v absolutním pojetí to, že teďka můžu si dělat, co chci, nebo říkat, co chci a podobně, ale že existuje naprostá svoboda, která je atributem bytí, jo, lidského bytí, a to je myslet si, co chci. Jo. Každý z nás má svobodu myslet si, co chce. A tudíž každý z nás má i svobodu prožívat svoji existenci s tím, že emoce, které přiřazují tomu prožitku, si vybírám skutečně svobodně. A spousta mystiků a moudrých lidí prostě už dávno před tisíci lety dospěla k závěru, že to, jakou emoci přiřadím té situaci, kterou prožívám, je skutečně moje svobodné rozhodnutí, nezávisle na tom, co se děje jakoby tam venku. Jo? To je přesně opak té roli oběti, o které se tady zřejmě jako bavíme, taky v tom, že v okamžiku, kdy člověk nenachází v sobě dostatečnou rovnováhu, aby dokázal svůj prožitek hodnotit nějakým způsobem nezaujatě, neutrálně, tak se pak samozřejmě stává obětí vnějších okolností těch dalších lidí a podobně. Takže myslím si, že ta otázka, ta odpověď je velice jednoduchá, ale každý asi nachází různý úhel pohledu na to, a proto se píšou ty tisíce knih a spousta rozhovorů a tak, aby se jako našel způsob, aby se v té odpovědi našlo jakoby co nejvíc lidí. No. Aby každý našel to, co s ním zarezonuje de facto. Víš co, ale to, co s ním zarezonuje, já si myslím, že každý tu odpověď v sobě má. Jo. A to, že někdo poslouchá zrovna tento, jako to povídání naše, tak znamená to, že to samozřejmě ví a mohl bych říct možná mnohem líp než my, ale ve skutečnosti to víme všichni jakoby stejně dobře, ale my tudíž nikomu nezjevujeme nějakou pravdu, co já domnívám, akorát my nacházíme spolutvůrčí rezonanci v tom, že sdílíme myšlenky, které všichni
známe, které máme, ale umožňuje nám to třeba poopravit trošku úhel pohledu na nějaké aspekty myšlenky a tudíž to někomu třeba může jako otevřít oči, ale ne v tom smyslu, že se doví pravdu, ale že ji lépe objeví sám v sobě. Jo. Já jsem nedávno četl jednu zajímavou knihu, které jsem si říkal, že vlastně všechno, co v té knize je napsáno, všechno vím, jako nebo setkal jsem se s těmi fakty, co jsou tam popisovány, ale stejně mi formulace té knihy se mi zdá, že nějaký posunula dopředu, protože jenom ta formulace, že mě přinutila znovu se zamyslet nad něčím, co už jsem dávno, jako rozumíš, řešil ve svém vesmíru, tak mě, rozumíš, ta různá jakoby formulace někomu prostě někdy pomůže lépe. Takhle bych to řekl. Přesně tak, protože když stojíme úplně na tom začátku a člověk vnímá tady uvnitř, že něco chce změnit, že zkrátka v tom životě, ve kterém teď je, není spokojený, necítí se v něm dobře, neplyne tak nějak v souladu, že ho zaměřuje se na nějaký problémy a tak podobně, tak každý má v sobě tu odpověď, jak říká Honza, ten klíč. Ale pro každýho, aby ho uchopil, je potřeba trochu jiného impulzu, jo? Nebo trošku jiného sestavení těch ingrediencí, aby ten klíč zapadl do zámku. To říkal můj děda. A z mýho pohledu, pokud pochopíme, že opravdu to, na co myslíme a to, jak se cítíme, vytváří to, co potom žijeme, protože ono nás to jakoby nabádá, nebo vlastně nás to směřuje k tomu, abychom tu pozornost dali věcem, které nám v konečném důsledku dělají dobře a které nám potom dovolí mentálně žít to, co chceme, i když by se komukoliv kolem nás v tom vnějším okolí mohlo zdát, že to není možný, že to tak není, tak jsme na té cestě. A vy jste nám poslali spoustu otázek, takže já bych si teď dovolila ty otázky jednotlivě číst a my se pokusíme ve stručnosti, nebo alespoň tak, abychom tady neseděli společně až do večera, vám na ně odpovědět. Každej z toho svého hlediska. A třeba zrovna vám se zadaří, že jedna z těch odpovědí otevře zase, jak říkal Honza, nějaký aspekt, díky kterému budete k tomu reálnímu praktikování toho vědomého vytváření zase o trošku blíž. Protože když jsme tady mluvili o tom Bohu nebo o té božské podstatě, tak mě vždycky fascinuje, kolik lidí jako hledá Boha venku. No? Že vlastně hledají, a kde je ten Bůh, ukažte mi ho. A ukazují prstem, že jo, na nějakou sochu někde v kostele nebo nad oltářem a to pochopení toho, že to božství máme všichni v sobě, že ho tam máte úplně každý, tak jak se teď na nás díváte a že ho můžete vlastně jenom víc a víc probouzet k životu a potom po té linii víc a víc plynout s tím božstvím, což vám v konečném důsledku vlastně ukazuje pak ty aspekty naplněného a šťastného života, je zcela zásadní. Přestat ukazovat ven a přestat i se dívat jenom ven, co kdo řekl, co si kdo myslí, jak se kdo chová, co nám kdo vzkázal, co nám kdo poradil. Zkusit se jakoby nad to trošku povznést, úplně poodstoupit z této reality a poslouchat to, co máte tady. To je zásadní. To si řekla moc hezky, a jestli bych k tomu dodat, ty jsi mluvila o tom božství znovu, ale já nevím, jak daleko kdo z vás jako o tom kdy přemýšlel, ale představa, že si uvědomíte, že každý z nás, kdo teďka sedí před počítačem a pozoruje to, co my si tady povídáme, tak je ve své podstatě Bůh. Jo? A teďka, co vám já, jako vám, Bohům, vlastně mám co vytrávit, jestli mě rozumíte. Jo? Já vám, jako všichni jsme božské podstaty, všichni máme v sobě napojení na tu nejhlubší moudrost celého vesmíru, což jsme my sami tam uvnitř. Tudíž chtěl jsem právě říct jenom to, že
vlastně tady se nejedná, já se tak jako spírám nějakému, jakože někoho, že někomu odpovídám, nevíš, na otázky, to mě vždycky trošku... Ne, spíš jsem chtěla říct, já to rozumím, jako objádření. No, jasně, no. Toho ale, všeho. Že tu odpověď vlastně každý z vás má v sobě a myslím si, že smysl života, když bych to tak nemohla říct, je vlastně objevování si toho, kdo jsem já, že? Protože všechny ty odpovědi jsou ve vašem nitru, takže takhle bych to řekl, no. Víte, že je to takový rozhovor Bohu vlastně. Jsou náležitý Bohu. Přesně tak. Tak jo. Tak jo. Tak Honzo, jak nepřijímat cizí energii, když mě velmi často paralyzuje? Rozumíte, na všechny ty otázky, co jsou tady, co máme tady jako napsané, tak existuje jedna odpověď. Ta bude pořád stejná, ale to už by nebylo tak jako zábavný. Jo? Ta odpověď je, že osvícení je bezkonfliktní stav mysli. Jo? A teďka, to je všechno. To je všechno. Prostě na každou otázku můžeme odpovědět stejným způsobem, ale chápu samozřejmě, je třeba to trošku možná rozumět v kontextu toho, jak se tazatel nebo tazatelka ptá. Ta vás paralyzuje cizí energie, jo? Neboli, rozumíte, mě může paralyzovat cizí energie pouze v okamžiku, kdy si připustím, že mě cizí energie může paralyzovat. Jako takhle jednoduchý to zase je. Já vím, že spousta lidí prožívá jakoby situace, kde víte, které se jako nechci zlehčovat žádné prostě jako situace, které jsou nepříjemné nebo krizové, to je samozřejmě, o tom život právě je, protože ty situace si, víte co, taky mě kolikrát napadlo, jestli by vlastně nebyl krásný život, kdyby člověk přišel s nějakou myšlenkou a teďka všichni byli nadšení, jo. Víš, jako všichni by byli vzájemné podporovali, ať kdokoliv, a rozumím, všichni by byli jako šťastní. A jestli mi rozumíš, co mám na mysli, takový ten jako ráj na zemi ve smyslu, teďka nejsem si za sebe jist, jo, jestli je tohleto cílem stvoření, jo. A jestli naopak, rozumíte, ta škola bez zkoušek životních by vás asi nic nenaučila. Ale z mýho pohledu, pokud by si neprocházel určitýma zkouškama a situacema, které jsou v tom daném okamžiku tíživý nebo jsou komplikovaný, tak tě to nikam by se neposunulo, no, a přesně. Nezesílíme. Tam není možnost jakoby se vyvinout dál. A z tohohle pohledu vlastně vyplývá první taková konkrétnější odpověď na to, co dělat, když mě paralyzují cizí energie, nebo někdo, nebo něco v mém životě, a může to být nemoc, nebo nějaký paranoidní šéf, nebo cokoliv. Jo. Ta situace, do které se tazatel nebo tazatelka dostala, je totiž jejím vlastním původcem, výtvorem. Ten tazatel, tazatelka je původcem toho, co se děje, a právě proto, aby pochopila, co mu ta situace má vlastně, co mu ta cizí energie, která mě paralyzuje, má říkat, sdělit. A za mě bych řekl, že neznám tu konkrétní situaci, ale řekl bych, že ta odpověď je právě přesně toto. Jestliže mě někdo, nějaká energie paralyzuje, asi mě to má naučit to, že dělám hloupost, když se cizí energii nechám paralyzovat. Možná proto, protože mám v sobě strach, nějak něco zabudované v podvědomí, které mi tu paralýzu způsobuje, tak je to možná přesně to, nevíte co, v každé situaci, ať je jakákoliv, tak si myslím, že moudrý postoj je to zamyslet se na to, zeptat se, co nám sděluje. Co mi ta situace sděluje, proč znovu a znovu opakuje ten cyklus vynadání paralýza, jo? Konflikt paralýza. Co mi to říká o tom, víte co, Einstein to říkal, myslím, Karel Gott, jsem to nedávno taky četl, to nějak paratrázoval, prostě jenom blbec prostě opakuje tu samou situaci dokola a čeká, že to dopadne tentokrát. Jinak. Rozumíš, takhle nějak to prostě.
Takže paralýza, víte co? Když člověk pochopí skutečně, že osvícení je bezkonfliktní stav mysli, tak vlastně po tom, co zazněla tato informace pro ty, kteří možná ještě nikdy jakoby neslyšeli, tak vlastně se dneska, teďka, v tuto vteřinu otevřela cesta žít osvícený život. Jo? Ale to znamená, že když se dostanete do jakékoliv situace, tak můžete s nadhledem pozorovat účastníky té situace a účastníci té situace jsou všichni, včetně vás, rozumíte? Vy, když pozorujete to, v čem v životě procházíte, tak musíte připustit, že i vy sám, nebo vy sama, jste taky jenom ta figurka jakoby v té hře, takže ideální stav jakoby je vystoupit i sám se sebe a pozorovat i svoje vlastní reakce, stejně jako reakce těch ostatních, rozumíte? A s nějakým, jak bych řekl, neutrálním nadhledem analyzovat, kam mě to má posunout a kterou lekci jsem ještě pořád nepochopil. Jo? Protože jedna z takových těch myšlenek, co mě kdysi napadla ve smyslu, že cokoliv prožívám, prožívám jenom proto, aby mě to konfrontovalo s tou situací, abych pochopil, jestli to, čemu věřím, jestli tomu už opravdu věřím, jestli to opravdu chápu. Jo? Jestli dokavad, mě to nezvyklo. Přesně. A dokavad nepochopím tu situaci, tak se mi bude opakovat pořád dokola. Pořád dokola, rozumíte? Takhle jednoduchý to je. Jo? Takže... Já bych tam ještě možná doplnila, že je dobrý v takové situaci ten první takový konkrétní krok nebo úderný krok je stáhnout z toho pozornost. Jo? Jako ve chvíli, kdy ta situace nastane, která vás paralyzuje, nějakým způsobem vás vysává, tak stáhněte z toho na chvíli pozornost a dejte regulérně pozornost něčemu, co vám dělá dobře. To znamená, je na to spousta cvičení, můžete si vyjmenovat 5 věcí, které můžete ocenit na tom dni, ve kterém jste, nebo si můžete vyjmenovat 10 věcí, za které můžete být vděční právě teď. Zkrátka stáhněte pozornost té situace, to je taková moje SOS metoda. Dejte tu pozornost tady tomu, to znamená čemukoliv, co ve vás vzbudí nějaký lepší, dobrý pocit a pak se do té situace oklikou vraťte a ptejte se, jak přesně Honza říkal, co vám ta situace má ještě ukázat, co vám má dát. Ale pokud tam stojíte paralyzovaní a schlíplí a prostě padá to na vás, tak možná ten první okamžik je dobrý z té situace opravdu odejít, mentálně odejít a změnit to svoje emoční prožívání. A to můžete jenom tak, že stáhnete pozornost z té hrůzy, lidově řečeno, dáte pozornost něčemu, co ve vás vzbuzuje hezký pocit, to znamená, vzpomeňte si na něco, z čeho jste měli radost, kdy jste se naposled zasmáli, co vám řekly vaše děti, nebo za co můžete být vděční, nebo co se vám povedlo za poslední týden. Těch otázek, na které vy si můžete sami sobě odpovědět, těch jsou stovky. A ve chvíli, kdy vy zjistíte, že ta vaše energie se zlepšuje, emoční energie, to znamená, že se cítíte lépe a lépe, protože jste tady v něčem jiným, tak se tam vraťte, poodstupte a ptejte se, jak říká Honza, co mi tato zkušenost znova ukazuje, co jsem ještě nevyřešil nebo nevyřešila. A tím získáte spoustu pro vás prospěšných odpovědí. Tohle je moc hezky, co jsi říkala. Je to vlastně takový pohled, bych řekl, intuitivní, že jo? Já ještě jako tím, že jako muž bych řekl, spíš jako chlapi to mají ještě trošku o té analýzy, jako my máme jako ten víc, ten logický výsluh. Tu logika, tak já bych řekl, že logicky, jo. Prostě logická, racionální analýza jakýkoliv situace vás dovede prostě do logického, racionální vysvětlení, odkud se jakákoliv paralýza, nebo jak to tady byla, paralýza, no, odkud se bere, jo. A teďka je dobrý to taky vědět, jo, ale doporučuji ohromně všude knihu Napoleona Hilla, Jak přelstít ďábla, jo, kde popisuje
ďábel vlastně člověku, že jakým, moc hezky napsané. Ano, jakým způsobem vlastně paralyzuje vlastně miliardy lidí po celém světě i v minulosti a tak dále. Ono je to psáno formou takového dialogu a on tam vlastně říká, že skrze ty naše strachy a úzkosti a skrze spoustu dalších aspektů, jak vás vlastně jakoby zachvacuje. No, hezky. Jak vás ovládá, ale ty základní nástroje, pět základních strachů. No, ale je to pět základních strachů a já doporučuji, dobrá metoda k tomu, co ty si říkala, jo, je představte si jakýkoliv situaci, kdy se necítíte komfortně. Například my se teďka cítíme, abych řekl, oba velice komfortně a až půjdu domů nebo cokoliv, tak se neustále budu cítit komfortně, protože jsem podle mě dost pochopil význam toho výroku, že osvícení je bezkonfliktní stav mysli. A tudíž já někdy říkám, když někdo z vás má to štěstí, že prožívá nějaký konflikt, jestli mi rozumíte, jo, tak má to štěstí, že může na tom konfliktu právě konfrontovat sám sebe s tím pochopením, co to teda znamená bezkonfliktní stav mysli. Ještě se vrátím k těm strachům. Jo, to, a teďka, když vznikne jakákoliv diskomfortní situace, která má tendenci vás vyvést z toho bezkonfliktního stavu mysli, kdy je všechno nádherný, těšíte se z toho, co je, s láskou prostě prožívat jakýkoliv okamžik, který prožívá, protože to je, proč jsme tady na tomhle světě, nejsme tady proto, aby jsme trpěli, jo? Tak je dobrý si uvědomit, že příčina toho, co mě vyvádí z toho rovnovážného bezkonfliktního stavu mysli, je vždycky něco, co přijmu jakoby falešnou pravdu. A teď to začíná být možná trošku složitější, ale stejně bych to pro ty, co to zajímá, jenom krátce teda, víte co, všude říkám, pravda je, že pravda není. Jo. Prostě to, co my se bavíme o pravdě, existuje nějaká absolutní pravda, že někde něco, rozumíte, tak jak je to s tím covidem, nebo co, rozumíte, cokoliv si představte, ale ve skutečnosti je to tak, že existuje, že ta iluze toho objektivního vesmíru, nebo že existuje objektivní svět, kde se dějou věci absolutně, který nemůžeme nějak ovlivnit, který nemá s naším vědomím společného, to bych řekl, že je obraz prostě, který se dneska jakoby tak trochu bortí, jo, a lidé se začínají mnohem víc uvědomovat, že to, co prožívají, tak je vlastně produktem jejího vlastního vědomí a podvědomí. Jo. A to znamená, že z tohoto úhlu pohledu já bych řekl, že pravda je v mým vlastním vesmíru to, co činí můj život kvalitnější, to, co pozvedá moje vědomí na vyšší úroveň. A to se týká například, řeknu příklad, jo, že já můžu věřit tomu, že třeba se válka na Ukrajině prostě během pár měsíců nebo co převalí do Evropy a všichni tady pomřeme nebo něco tak. Takže to může být pravda a možná někdo ji nazve objektivní, absolutní pravda, musí se to stát, bude třetí světová válka, atomová nebo co. A teď je otázka, jestli taková pravda opravdu umožní rozvinutí mého vlastního potenciálu, mého bytí, jo, jestli jako pomůže mi ta pravda v něčem jiným, než že budu mít třeba stres a následně nějakou nemoc a podobně, anebo budu věřit, že žiju v přátelském vesmíru, jehož jedinou příčinou a podstatou je láska, prostě, že všechno se děje, všechno vychází z té samé jediné božské podstaty a to je láska. Prostě je to jenom pro dobro všeho a všech. Jo? Pro všechny bytosti. Takže a jaký je rozdíl mezi tou pravdou s tou třetí atomovou nebo s tím, že se všechno děje pro dobro, i kdyby to třeba zahrnovalo i něco jako třetí atomovou. Rozumíte, jo? Všechno se to děje pro... A teďka, takže ta pravda vlastně, jedna a ta samá pravda se z jednoho úhlu pohledu nebo z druhého může jevit úplně jako ortogonálně, jako úplně odlišná. Jo? A teďka to znamená, že zpátky k těm strachům, když si uvědomíte, že pravda nebo kritérium pravdy je vlastně to, jakým pozitivním způsobem přispívá
k vašemu vlastnímu prožitku, tak si uvědomíte, že v tom právě spočívá to božství, ten mechanismus toho božství, že to, co já přijmu za pravdu, jo, tak je právě moje osobní svobodné rozhodnutí, jo, jestli chci věřit tomuhle narrativu nebo tomuhle, který mě naplňuje strachem, jo, tak je to moje svobodné rozhodnutí, ale pak se nemůžu divit, že budu prožívat realitu, která prostě není tak úplně růžová a tak dále. To není jakoby naivní idealismus nějaký, rozumíte? Je to o skutečné podstatě existence života každého z vás, každého z nás, protože všechny naše životy pocházejí z jednoho jediného zdroje a ten na rozdíl, já se domnívám, od toho mainstreamového narrativu, není náhodnou prostě reorganizací hmoty nebo z velkého třesku, já nevím, co všechno. Myslím si, že ten, že každý z nás prožívá život, který je prostě té božské podstaty, jo, a nevzniknul žádným velkým třeskem a je nezničitelný, nemá ani počátek, ani konec, přestože umírá, naše těla umírají a to, ale to vědomí je něco, co žádný vědec nikdy nedokázal nikdy jako vysvětlit, jak vzniká život, jak vzniká vědomí, co to je. Takže bez toho, že bychom zabíhali do detailů mých oblíbených témat, tak těch strachů, které ovládají vaše životy, je 5. Jo. Říká se v té knize, tam píšou, že je to strach z odmítnutí lásky, neboli strach z toho, co si o mě myslí ostatní. Tím se dostáváme k té paralýze. Rozumím, můj šéf si o mě myslí, že jsem blbec. To je jeho problém. Přeci Jarda Dušek to všude vysvětluje. Že jo. Proč bych já měl na sebe přijímat problémy těch druhých? Já nemůžu řešit problémy mýho šéfa, který si myslí o všech, že jsou blbci. To je prostě, je to chudák, je to jeho problém, ale nezlobte se na mě, já nemám energii ani čas, nechci věnovat řešení jeho problémů, protože vím, že já jeho problémy vyřešit nemůžu. Jo? Takže strach číslo 1, co si o mě myslí ostatní? Z odmítnutí, z nedostatku lásky, že nejsem milován. Jak můžu být nemilován, prostě, jak jsem jakýkoliv? Rozumíte? Co spousta lidí vlastně je ochotná úplně rezignovat na ten svůj život a opravdu dělají všecko, co si představuje někdo v jejich okolí, ať už to jsou rodiče, nebo sourozenci, nebo partner, nebo partnerka, jenom proto, aby z něj jako vymáčkli nějaký zájem nebo nějakou imaginární představu o tom, že vás má někdo rád, nebo že vás miluje, ale to je nepodmíněný stav. To znamená, ve chvíli, kdy my děláme věci, které nechceme dělat, které nám nejsou vlastní a děláme je jenom proto, aby jsme se někomu zalíbili a zavděčili, tak bychom měli si dát stopku a položit si otázku, proč to děláme, jo? Protože ve chvíli, kdy tohle děláme, tak my se nemilujeme. S tou láskou vás nemůže naplnit nikdo zvenku. Nikdy se to nemůže dít. Dočasně můžete podlehnout té iluzi, že když vy budete dělat XYZ, tak ten druhý člověk vás bude víc a víc milovat, protože vlastně děláte to, co jemu se líbí. Ale jdete proti svojí duši, protože neděláte to, co vám se líbí. A i když se do toho uvrhnete a budete se o tom přesvědčovat, tak stejně nastane den, kdy jemu to přestane stačit, protože on už to bude brát jako normu. Vy už nebudete schopni ani ochotni, ani možná vám to nepůjde, jde jít jakoby někam do vyšší sfér, ukájet ty jeho zájmy ještě víc, víc, rychleji, rychleji a pak zůstanete sami a ten člověk odejde a nebude vůbec chápat, proč vy se cítíte zhrzeně a vy tam budete stát a budete říkat a teď nemám jako lásku, ten člověk odešel, mě nikdo nemiluje, mě se hroutí svět, ale možná přesně v této chvíli je zapotřebí opravdu si položit tu otázku, jestli žijete to, co chcete, protože ve chvíli, kdy to budete dělat, tak vás bude milovat někdo přesně tak, jak si stojíte, s tím, co děláte, s tím, co říkáte, a vy nebudete muset na sobě vůbec nic měnit. Ještě jenom úplně k tomu, co říkáš, to je zajímavý, protože já bych ještě doplnil ten seznam těch strachů. Jo? Pak je ten strach číslo 1, teda byl ten nedostatku lásky a to. Pak je druhý strach, to je strach z chudoby, jo? Ten všichni moc dobře známe. Potom
Třetí strach je strach z nemoci. Jo. Čtvrtý strach je strach ze stáří, který mě fascinuje už jenom z toho důvodu, že prostě stáří přináší, jak se říká vždycky, stáří a moudrost někdy přicházejí společně, ale většinou přichází jenom to stáří. Jo. Takže a samozřejmě strach číslo pět je strach ze smrti. A proč to jenom říkám, že všech těch pět strachů je prostě, to je klíč, pomocí kterého vás kdokoliv může manipulovat tím, že vám podsune nepravdu. Neboli, že jestliže něco ve vás, jestliže nějaká pravda, které věříte ve vás, vyvolává jeden z těchto pěti strachů, jo, tak je to podsunutá pravda někoho, kdo vás manipuluje. Ale já nevím, jestli je to dost srozumitelný, ale je to tak jako do očí bíjící. A když se podíváte kolem sebe, celý svět prožívá vlastně celý, je to jenom o té manipulaci strachem a uvědomění si té manipulace strachem, což je to jediné osvobození. Proto Napoleon Hill napsal tuto knihu a mnozí další. Takže ještě k tomu, jak ty si říkala, jaké ty metody jsou prostě v tom v okamžiku, kdy prožíváte nějakou situaci, zkuste si zapamatovat těchto pět strachů. A teď si představte situaci, kdy se dostanete do nějakého velkého maléru, konfliktu nebo cokoliv, a řeknete si, který z těchto pěti strachů se mi zapnul, který se aktivoval, abych prožíval tuhle tu situaci jinak než bezkonfliktním stavu mysli. Já nevím, jestli bych k tomu měl ještě něco dál dodávat, prostě takhle obrovský, jednoduchý to je. Uvědomit si, který z těchto pěti strachů mi... Příkladu je nespočet. Jasně, a mi způsobuje tuto a vlastně odpovědi jenom si uvědomit, že to je jenom falešná pravda, které jsem uvěřil v tomhle okamžiku, aby ve mně vyvolal jeden z těchto pěti strachů, který někdo používá k tomu, aby manipuloval tím, co já jsem. Takže takhle jednoduchý to je. Proto jsem na začátku říkal, že je velké, když si tohle začnete uvědomovat, tak vám pak se dostanete do situace, kdy pochopíte, že je velké štěstí dostat se do nějakého konfliktu, jo? Protože v okamžiku, kdy takhle začnete přemýšlet o tom, co prožíváte, tak ty konflikty prostě začnou mizet, až vymizet úplně. Potom, až se dostanete do stavu, jo? Kdy prožíváte konflikt s někým, kdo na vás třeba křičí, šéf nebo co, a vy máte jediný problém, jak se udržet, abyste nevyprskli smích, jo? Tak v tom okamžiku už jste v tom stádiu, o kterém já mluvím. Jo? Protože když vyprsknete smíchy, tak to k tomu konfliktu samozřejmě nepřispěje. Jo? Ten se ještě zhorší. Proto je třeba se snažit. Jako, ale jestliže prožíváte vnitřně bezkonfliktní stav mysli a pozorujete někoho, kdo na vás křičí a chová se vlastně uboze, protože to v tom okamžiku pak začnete jasně vidět, jak ubohý prostě je chování. Ale v takovém okamžiku vy už nemáte potřebu ho ani soudit. No jasně, že ne, ani ho posuzovat. Prostě máte potřebu se smát. Přijde vám to fakt legrační. A to je přesně ono, kdy vás už to emocionálně nezasahuje a vy jste je nad tím a jste v tom vašem vnitřním klidu. Takže tím jsme věnovali 3/4 hodiny otázce číslo 1. A můžeme pokračit otázce číslo 2. A ta je nutné si dávat pozor na to, co si přejeme? Ano. A ne. No, víte co, jestliže je vaše mysl, bezkonfliktním stavu, jo, tak už nemusíte. Tak si myslím, že nemusíte. Ale pokud vaše mysl je na cestě, pokud vnímáte, že ještě v bezkonfliktním stavu není, tak je dobrý určitě vědomě přemýšlet o tom, co si přejete a co nejenom nad tím, co si přejete, jenom si to vyjmenovávat nebo pojmenovávat, ale nad tím, jaký vám to má přinést pocit. To znamená, neříkat si, proč si to přejete, ale jak se chcete cítit. Jo, protože my všichni, ať už chceme vztah, auto, boty, zdraví, to je jedno, tak my nesledujeme tu danou věc nebo tu situaci, ale sledujeme to, jak se budeme cítit, až to budeme mít. To znamená, pokud vy dovedete se podívat jakoby za to,
za to znamená přeju si to a to, protože se chci cítit tak a tak, a věnujte tu vaši energii tomu pocitu, jaký bude ten pocit, protože to je ta nosná linka toho, aby vám to vlastně přišlo do té hmoty. Jo? Spousta lidí utkví na tom, že řeknou jenom, jo, chci být zdravý. Jsem teď nemocnej a chci být zdravý. Nebo řeknou, chci mít partnera, nebo chci mít partnerku, nebo chtěl bych mít nový auto, to starý už stojí za prd. Ale oni si vůbec neuvědomujou, že ta nosná linka je ten pocit. To znamená, představujte si, jak se budete cítit s tím partnerem, co budete prožívat mentálně, jak se budete cítit, když teda dojedete někam novým autem. Ten pocit je odpověď na to, jak rychle vám to může do té hmoty přijít. Nikoli pojmenování jenom toho přání nebo té věci. Jasně, ty mluvíš o způsobu vlastně o jako, způsobu. Jako materializace toho přání, vizualizace a představovat si to, to, čeho chceme dosáhnout, ale je dobrý si uvědomit právě ještě jednu věc, že já si myslím, a myslím, že Jarda Dušek to říká v té páté dohodě, nebo co jde, to, že všechno, co dělám, mám dělat jak nejlépe dovedu. V tu danou chvíli. Tu danou chvíli, ale já si myslím, že součástí tohoto moudrého tvrzení je i to, že pokud jsem závislý na výsledku toho konání, tak se vlastně vracím zpátky jakoby k té roli oběti, protože to, jak to dopadne, já udělám s nejlepším svědomím všechno nejlepší, co jsem mohl, aby to třeba nějakým způsobem dopadlo, ale jestliže jsem závislý na tom, jak to dopadne, jo, tak je to podle mě velice nemoudré. Protože tam vzniká pění. Přesně tak. Které vás táhne zpátky zase jakoby do toho iluzorního světa, že já to tvořím prostě takhle a podobně. Takže já bych řekl, že je dobré si uvědomit moudrost toho, že cokoliv dělám, tak dělám jak nejlépe dovedu, ale jak to dopadne, už by mě vlastně stahovalo zpátky z toho, protože když to dopadne jinak, než očekávám, tak mě to vyvede ze stavu bezkonfliktní mysli a jsem zase zpátky tam, kde jsem začal. Takže já jsem třeba sám ve svý jako kariéře a práci poznal, jako jsem sám sobě demonstroval několik jako výrazných zlomů, kdy jsem si uvědomil, že se mi v práci třeba, nebo v tom, co jsem dělal, začalo dařit milionkrát líp. V okamžiku se najednou začaly dít věci, na kterých jsem pracoval předtím třeba léta, a najednou se realizovaly během pár dnů. Jenom proto, že jsem si uvědomil, že jsem v sobě choval nějakého hada prostě nebo blok, který mi, že bral jsem si třeba věci osobně. Někdo řekl, hele, ten projekt, co ty si vedl, jako tak tam v tom projektu prostě se stalo něco špatně a nefunguje to. Já jsem si říkal, proč mě kritizuje, co jako dělám, cokoliv dělám, rozumíš? Takovýhle věci mě, a pak, když jsem si toto uvědomil, tak mě to vždycky posunulo prostě o míle a míle prostě dopředu. No. Takže to je jenom k tomu, jako samozřejmě, co si přát, jako já bych řekl, že přát, jo, vlastně, že jediný přání, které skutečně by si člověk měl přát. Ještě dospět k té bezkonfliktní mysli. No, a nebo k lásce, prostě bez podmínečné lásce, prostě to je možná přání, které bych řekl, že by člověk měl přijmout i s tím, že mu záleží na tom výsledku. Tak jo, tak trojka. Otázka tři. Teď už to bude rychle, protože jsme vlastně všechno důležitý řekl. Dobře, v hovoru si mám myslet svoje nebo ostatní nutit prospěšné myšlení. A jsme zase vlastně u toho, že pokud já bych měla potřebu někomu vnucovat něco, tak jsem zřejmě nespokojená s tím, co slyším, a nějakým způsobem mě to irituje. Myslím si, že to je tak i myšleno od pisatelky, že pokud nás někdo štve v
tom hovoru, pokud v nás probouzí nějaké věci, které se nám nelíbí, tak my máme potřebu jakoby mu nabídnout to řešení, jo? Ukazovat mu tu cestu. Ale opět je dobrý se zastavit a zamyslet se nad tím, co v té situaci je o nás. To znamená, proč nás to popouzí, proč nejsme schopni toho člověka tak, jak stojí, přijmout i s tím, co on si myslí. A pokud nás to nějakým způsobem irituje nebo vyvádí opět z toho vnitřního klidu, tak můžeme z toho jít pryč. Jo? Ale ve chvíli, kdy my si v každém jednom dialogu budeme myslet, že můžeme toho člověka, který je úplně v jiné, aktuálně, úrovni toho vědomí, nacpat někam, kde třeba už jsme my, nebo kde máme pocit, že jsme my, tak s tím většinou neuspějeme, protože ten člověk vibruje na úplně jiný frekvenci, než jsme my. A já bych tu možná otázky, ale jestli jo. Jsme trojka. Pochopili správně. Já bych řekl, jestli ta otázka nesměřuje k tomu, že v nějakém dialogu nebo v nějaké situaci já třeba cítím, jak by člověk měl myslet a vidím, že ten druhý jako by dělá chybu, že... Ano, a jo, chci mu jako poradit. A chci mu jako poradit. A já jsem sám dospěl k závěru, že vesmír funguje přesně tak, jo, že poradit mohu jenom tomu, kdo mě požádá o pomoc. Přesně tak, kdo mě požádá o radu. Jestliže mě nepožádá, tak moje pomoc sebe, ať by byla jakkoliv čistá, krásná, moudrá, cokoliv, tak přijde vníveč. Nebo dokonce naopak. Jo. Takže jestli jsem tu otázku já správně pochopil, tak bych řekl, že pomoc má smysl pouze tehdy, když je vyžádaná. Tak. A můžeme dál na otázku 4. Neustále to kazím a začínám znovu a znovu. Co s tím? To je ale krásný. Jasně, to děláme všichni. To děláme všichni, že máme prostě pocit, že chvílemi tam nejsme, že nás z toho vnitřního konceptu té harmonie něco vyvede. A pak je otázkou, jestli tu situaci dokážeme ocenit a říci, že to je vlastně fajn, že, jak jsme o tom tady mluvili, nám to ukazuje další aspekt, na který se sami u sebe můžeme zaměřit, anebo jestli nás to naštve, vyhodí nás to z konceptu a vlastně pak máme pocit takový té frustrace, kdy se znova vracíme jakoby na tu imaginární cestu. Když já bych tomu řekl, že v okamžiku, kdy se domníváte, že to neustále kazíte, jo, tak jste úplně nejdál na té cestě, protože uvědomění si, že jsem něco asi, nebo spíš, že jsem to neprocítil tak, jak jsem třeba bych teďka v této chvíli považoval za moudřejší, jo, tak je právě známka toho, že jste na správné cestě. Je tam past, jo, tady na takovéto cestě past je v sebe obvinování, jo, jakmile se začnete obvinovat, říkat si, to jsem měl nebo měla udělat jinak, nebo tak. To je dobré si uvědomit, ale bez sebe mrzkačství, vždycky jenom bez sebe obvinovat, říct si, já jsem dokonalý člověk, muž, žena, která se zachovala úžasným způsobem, ale z tohohle dnešního nebo toho pohledu, co teď se dívám, tak bych se zachoval jinak, ale stejně to rozhodnutí v tom minulém okamžiku bylo to nejlepší, co jste mohla nebo mohl udělat. Jo? Takže si myslím, že naopak, jako je to krásná cesta uvědomovat si, že neustále se opakuju, nebo jak to tam bylo, neustále něco kazí. Je to krásný, akorát se musíte vyhnout té pasti sebeobvinování. Je třeba prostě požehnat i tomu rozhodnutí, které bylo jako z vašeho dnešního pohledu špatný. Jo, tak i to je třeba, je to nádherný, protože s časem zjistíte, že možná to špatné rozhodnutí, které se vám dneska jeví, že vás poškodilo nebo cokoliv, tak z dlouhodobějšího hlediska nakonec se ukáže jako to nejlepší, co jste měla udělat. Protože vás vyhodili z práce, proto jste si našla jinýho, rozumíte? A až třeba za pár let pochopíte, že to vlastně bylo jako to nejlepší. To znamená, že vy se můžete vlastně dívat i na všechny svoje rozhodnutí jako na ta nejlepší možná.
protože ona byla vždycky ta nejlepší možná rozhodnutí v daném okamžiku. Akorát je, přesně jak jsme o tom mluvili v těch předchozích případech, jestli vzít z toho tu správnou lekci, říct si ano, to vedlo k něčemu jinému, ale já jako nemůžu přesně vždycky vědět, jestli to, co dneska vypadá, jako že je to špatně, že dělám chybu, nebo co, jestli je to opravdu chyba, rozumíte? Takže a druhá past je prostě to, co jsme už říkali o tom Einsteinovi, prostě opakování toho samého postupu v té samé situaci s očekáváním jiného výsledku, to je samozřejmě trošku jakoby na pohlavek. K tomuto se i váže, že spousta lidí, kteří si říkají, že jsou racionální a že vlastně to prospěšné myšlení nějakým způsobem nefunguje a různě to popírají, dokud si něco opravdu nestane, kdy třeba k něčemu takovému přijdou, tak je zajímavý, že oni třeba dovedou říkat, tito racionální lidé v uvozovkách, že něco dělají třeba po desátý racionálně nebo logicky a po desátý jim to nevyjde. Jo? Třeba říkají, že z logického hlediska to přece je takhle a desetkrát jim to nevyjde. A ve chvíli, kdy jim to nevyjde po jedenáctý, tak já vždycky říkám, Ježišmarja, tady tím vaším způsobem jste to zkoušeli desetkrát nebo dvacetkrát a nic se nezměnilo. Tak to zkuste jednou tak, jak se vám zdá, že to je úplně na hlavu, že to je úplně jinak. A nechte to. Maximálně to znova nevyjde. Tam se nic horšího nemůže stát, takže vždycky je dobrý opravdu pootevřít ten úhel pohledu a zkusit to i tak, jak se vám může jevit, že to je z říše snů nebo z kategorie nějakého snového života. Protože pokud vám doteď nefunguje to, o čem vy jste přesvědčeni, že by fungovat mělo, tak někde je na přijímači chyba. Jo? Tohle je, jako, to já bych řekl, že tohle téma je úplně nejhmatatelnější prostě právě v oblasti jako zdraví. Ale já doufám, že posluchači asi tuší, co mám na mysli, možná se tomu nemusíme teď věnovat a mohli bychom přijít na další otázky. Ale v tom zdraví je to rozumíš tak obrovské. Tam je to nádherně vidět. I ve vztazích. Ostatně i ve vztazích. Tak další. Promiň, ve vztazích já nejsem odborník, jako ani jako v čemkoliv jiným, ale nedávno jsme se někde bavili a přišla nějaká posluchačka a ptala se právě na nějakou otázku týkající se vztahu. Já jsem jí říkal, ale já nejsem jako samozřejmě žádný odborník na vztahy nebo to, ale pak jsem si uvědomil, že už jsem vlastně 40 let ženatý, tak jsem říkal, že já vlastně jsem odborník na vztahy, ale to nic, to je tak na okolí. Jak uhlídat myšlenky? To je krásná otázka a já bych odpověděla velmi krátce za mě. Já bych je nehlídala, já bych se soustředila na pocity. Myšlenek jsou statisíce, ty opravdu uhlídat nejde. To by jako, já si myslím, že to je nemožné uhlídat všechny myšlenky a že je dobrý soustředit se na pocity, protože ve chvíli, kdy budete hlídat to, jak se cítíte a budete chtít se cítit dobře, tak nebudete myslet na špatný myšlenky. To je samozřejmě pravda. Já bych ještě samozřejmě, že touto otázkou, nebo odpověď na tuto otázku znali prostě mudrcové, mystici, jogíni a tak už jako mnoho tisíc let, takže moje odpověď ještě k tomu jakoby skapalňování medu. Skapalňování medu. Je metoda, jako jak hlídat myšlení, neboli meditace. Že? Tak, otázka pro tebe, Honzo. Tvoříš vědomě stále? Určitě ne, taky spím, že jo, a podobně. To ne, to si dělám trošku, jsem to zlehčil, ale to je zajímavé, jako právě Carlos Castaneda, že jo, a jemu podobní, jako lidé se hodně zabývali, nebo existují obrovsky hluboké znalosti o tom, co se děje s vědomým případě jako lucidního snění, spánku a podobně. Já se domnívám, že tato realita je stejně z nové podstaty jako ta realita, kterou prožíváme ve spánku nebo v nějakých změněných stavech vědomí, ale
platí tam trochu jiná pravidla. Nemyslím tím zrovna fyzikální zákony nebo něco, ale prostě pravidla toho, jakým způsobem jako volně vůlí, kdy, jako třeba ve snu, tu svoji vůli, kterou používám teďka, tak stejným způsobem jako aplikovat nemůžu. Třeba je zajímavý, jak obtížně se dá dospět do situace ve snu, kdy sám sebe zahlídnete. Třeba sám sebe vidět ve snu je téměř nemožné. Jo? A to jsou právě i ty metody, jak se pracuje právě se snovou realitou. Ale co se týče jakoby denního snu, toho, co prožíváme teďka, tak se domnívám, že je to stejně jako s fyzickým cvičením nebo s čímkoliv. Čím víc jste otevření té myšlence, že to osvícení bezkonfliktní stav, nic to ještě neznamená, že neexistuje situace nebo někdo, kdo vás jakoby z té situace dokáže jakoby vykolejit. Nemohu říct, že jsem si stoprocentně jist, že se z tohoto stavu, který teďka prožívám, mě nikdo nedokáže nebo nic nedokáže jako vykolejit prostě, ale čím víc jako se tento stav snažíte prožívat za jakýkoliv, je to stejně, hlejte, jako když chodíte se otužovat do vody, když tam jdete poprvně, tak tam strčíte nohu, zaječíte a vystřelíte ven. Když to děláte pravidelně, tak tam prostě pokaždé zůstáváte o trochu díl a pak jsou situace, kdy se vám z té vody nechce i přesto, že cítíte, což je někdy zajímavé, že se vám začne zpomalovat jakoby to vnímání a tak, takže evidentně pak jsou i situace, kdy je z té vody třeba vylíst, jo. Ale je to prostě stejně návykové jako cokoliv jiného ve smyslu, že jakmile začnete se opravdu pochopíte, že je to cesta k osobnímu prožívání štěstí a lásky. Jo? Chci uvědomovat, že ten konflikt, kterému se jako mohu vystavit v jakékoliv situaci, tak je moje vlastní svobodný dobrovolný rozhodnutí. Nikdo vám nikdy nemůže skutečně vnutit konflikt. Například přečtěte si knihu Jack London, Tulák po hvězdách, že jo, ty úžasné znašní knihu o tom, jak prostě prožíval nejkrásnější chvíle svého života, i když byl mučen někde ve vězení ve svěrací kazajce, či co. Rozumíte, jako je třeba si uvědomit, že je to vždycky svobodné rozhodnutí, jak já se zachovám, jak se postavím v dané situaci. A že tudíž je to prostě věc, která se dá praktikovat a vlastně jako s tím otužováním, čím víc to praktikuje, tím snáž se vlastně v tom klidu držet. Zkazil jsem vše, jsem sám, bez práce i dětí. Co teď? Tak jste úplně v nejlepší situaci, to znamená, že vás vesmír dostal, rozumíte, zřejmě se vás vesmír snažil, nebo vy sám, rozumíte, když říkám vesmír, tak tím myslím toho Boha, co je ve vás, který to tvoří. Já se domnívám takhle, že v okamžiku, že každý z nás přišel do této reality, aby nějak uplatnil, nebo aby něco naplnil, jo? Aby naplnil nějaký smysl života. Podle mě obecně za to smysl života skutečně souvisí s poznáním sama sebe a s rozvinutím svých jakoby, schopností. Božská podstata je vlastně poznávat sám sebe. Vesmír možná nás, jako prostřednicí nás a všech ostatních pozorovatelů prostě rozvíjí všechny možné jakoby, alternativy bytí, které pak sám prostřednictvím všech těch pozorovatelů vnímá. Jo? A tak to platí i pro každého z nás. Jako my se snažíme vlastně pochopit sami sebe a svoje limity, svoje možnosti nebo nedostatek limitů a podobně. Jo? To znamená, jestli vás, jako může se stát, že když někdo třeba, a neříkám, že je to váš případ, jo? Že se dostanete do životní situace, kde jste jako zřejmě nějakou dobu žili trochu v rozporu s tím, proč jste sem přišel. Já vždycky říkám, představte si, že letí duše odněkud z Andromedy, z vzdálené galaxie, aby se narodila tady na této planetě, aby pak seděla třeba za pokladnou v Tesku prostě celý život, nebo rozumíte, co tím chci říct. Jo? Takže je třeba v sobě hledat jako ten
to plnění vlastně toho svého poslání. A když se vydáte jakoby cestou, která je s tím hodně v rozporu, tak to většinou vede k, jakoby, k těm záležitostem, které nevypadají úplně jakoby přitažlivé. Například, že přijdete prostě o spoustu věcí, které jste od života očekávali. Ale řekl bych, že když se pokusí, nebo takhle s tím, co jsme vlastně už tady všechno řekli, jo, o tom nazírání, tak nakonec přijdete na to, že to je ta nejlepší situace, do které jste se třeba mohl dostat, rozumíte? A máte nové možnosti před sebou, tak to zkuste znovu a trochu jinak, jak říkala, jak si ty říkala tady o tom, že jak říkáš na těch tvých jako diskuzích, že ty racionální lidé prostě opakují neustále, tak to zkuste znovu, ale něco nastavit jinak. Z mého pohledu je to paradoxní, protože polovina lidí, kteří přicházejí a na něco se ptají, tak vlastně říkají, že by chtěli nastoupit na tu cestu toho jiného myšlení, ale že to nejde, protože mají doma partnera, který uvažuje třeba opačně a mají děti a o ty se musí starat a že prostě z toho vyvádí, oni se nemůží soustředit. Další část lidí přijde a řekne, no a víte co, já nemám práci, nemám partnera, nemám nikoho, jsem v depresi, teď nemůžu začít, jsem frustrován. Další přijde a řekne, no ale já teď na to nemám peníze, abych začal, musím mít 3 práce a v té práci jsou lidi, kteří mě od toho neustále odklánějí. Každý, ať jste teď v jakékoliv situaci, tak pokud dáte pozornost těm vnějším okolnostem, tak nemůžete začít. Jo? Ve chvíli, kdy vám dojde, že ty vnější okolnosti s tím nemají vůbec nic společného, vy můžete začít třeba uprostřed pekla tady v sobě tím rozhodnutím, že vám to bude mentálně jedno. Pokud vy začnete v jakékoliv situaci svou pozornost dávat tomu, co vám dělá dobře, i chvilkově dobře, budete hledat okamžiky, kdy jste se cítili dobře, budete hledat lidi, s kterými se cítíte dobře, budete hledat knihy, díky kterým se cítíte dobře, budete hledat myšlenky, díky kterým se cítíte fajn. Pokud tohle budete dělat několik dní po sobě, tak se začne váš osobní vesmír měnit, protože ta energie, to energetické pole, začne vlastně přitahovat do vašeho života podobné zkušenosti. A to budou ty, při kterých se cítíte dobře. Pokud vy sami sebe přesvědčíte o tom, že se cítíte na nic, že jste frustrovaní, že nic nemáte, partnerství na nic, práce na nic, peníze na nic a budete se v tomhle držet, tak jediné, co do vašeho života bude proudit, jsou zkušenosti, které potvrdí toto vaše přesvědčení. Toto vaše vnitřní přesvědčení. Takže tady pánovi. Já bych pošel ještě vteřinku, jestli bych mohl jako s veškerou jako pokorou je třeba připustit, že jsou samozřejmě situace, kde je velice těžké jako se tomuto otevřít. To já naprosto chápu. Hle, moje dcera má 5 děcek, jo. A když je třeba lidé, jako dokáže si to naprosto rozumět. Jako, že to je složitější. Jsou situace, kdy je to opravdu složitější, já to chápu, respektuji a právě spokojuji třeba říct, že samozřejmě, že to nemusí být úplně jednoduché, ale to, co jsi říkal, to myslím, že můžu podepsat. Prostě je to o aspoň i malinký krůčky, jako když se pak skládají dohromady, tak se prostě nějaký kus na té cestě jako otevře a jde o to prostě tu situaci pojmou, tak jak už jsme říkali na začátku, jako já když se vrátím třeba do té situace, kdy já jsem měl, jako když naše dcera byla ještě malá nebo tak samozřejmě je spousta práce, rozptylování a nevím co všechno, ale když se na to dívám teďka ze svého pohledu, to bylo krásné období. Sice jsem neměl tolik času na duchovní rozvoj, dejme tomu, jo, ale zase to bylo jedno z nejkrásnějších období, co se týká, víš, toho, byli jsme mladší o trošku, já nevím co všechno, takže já bych řekl, že v každé životní situaci lze najít to nejkrásnější, co mě. Takže pokud chcete začít, tak začněte hned tím, že opravdu budete hledat to, při čem se cítíte dobře. A pokud to nemůžete najít ve svém okolí, tak to hledejte ve své hlavě. Jo? Další otázka.
jak myšlení ukočírovat, když se stane něco, co se mi nelíbí. Tak to je vlastně to, o čem jsme mluvili. Zkrátka, poodstupte z té situace a věnujte pozornost tomu, co se vám líbí. Dokud budete setrvávat svou podstatou, svou pozorností u toho, co se vám nelíbí, tak vám toho půjde do života mnohem více. Ve chvíli, kdy vy udržíte ten vnitřní klid, Honza tady o tom krásně mluvil, poodstoupíte a přijmete to tak, jak to je, a dál budete mentálně tvořit to, co se vám líbí, nebudou v budoucnu vám tyto situace v takové míře chodit. Je to pro vás zkouška. Jak ale, se zachováte? Myslím, ale ještě je tam, prostě ještě trošku bych řekl na jako hlubší úroveň toho, že jak je možné, že je situace, která se vám nelíbí. To je, ono to trošku prostě jde ještě dál, nejenom to, že vy můžete nějakým způsobem ovlivňovat to, že když chcete, aby se vám jako manifestovaly situace, které se vám líbí, ono je to taky trochu past, rozumíte, jo? Že řešení skutečný jakoby osvícenectví spočívá v tom, že dokážete pochopit i ty situace, co se vám nelíbí, a tím vlastně přetvořit na situace, které se vám líbí. Protože jestliže dokážete v každé situaci najít ten aspekt toho, že se vám ta situace líbí, no, tak se vám nemůže pak nikdy, bo chápete, to je takhle jednoduchý, to je, tak nemůže nastat situace, která se vám nelíbí, když budete mít ráda všechny situace, které se vám nastanou. Jako, to už je ale opravdu je to už je, vyšší level, jo? Je to vyšší level, ale samozřejmě ke kterému stejně směřujete všichni. Všichni. Prostě v každé situaci, která je a která je pro vás nepříjemná, si zkuste položit otázku, co tam můžete ocenit. Jo, to ocenění, to je obrovská páka. Pokud najdete na situaci, kde na vás řve prodavačka, vyhodí vás z práce, diagnostikují vám nemoc nebo zkrátka něco podobného, něco, co tam můžete ocenit, ať už to je, že vás ta nemoc zastavila a máte se ponořit víc do sebe, nebo že máte jít za svým posláním a najít si jinou práci, cokoliv, cokoliv. Pokud vy tam dokážete najít něco k ocenění, tak tu situaci máte energeticky zvládnutou a jste zase o krok dál. A nebo si řeknete, který z pěti strachů způsobil to, že se vám ta situace nelíbí. Tak. Rozumíte? Který z těch pěti strachů to byl? Další otázka. Za jak dlouho to funguje? To je krásná otázka. Na to se ptá mnoho lidí. Vždycky říkají, a když tohle všechno budu dělat, kdy se můj život změní? Já bych řekl, že jste na cestě, všichni jsme na cestě. Nikdo z nás není nikde jinde, než na cestě. Jo, takže ty detaily ty uvidíte velmi rychle. Já vždycky říkám, tím rychleji, čím silnější bude vaše víra, že se to děje. Jo, ve chvíli, kdy člověk poleví v to, že v ten proces věří, tak to oddaluje, jako by to odsouvá. To znamená, skeptici čekají díl. Ve chvíli, kdy se do toho vrhnete po hlavě a zkusíte opravdu s tou lásky plností oceňovat a cítit vděčnost, tak to uvidíte velmi rychle. No, je to, jasně, ale je to cesta, na které je třeba mít disciplínu a trpělivost, jo? A, ale ta cesta rozhodně stojí za to. Honzo, vysvětli, jak mě ovlivňuje to, co si myslím? No, to je jako když jste řekla, nebo respektive, hejte, no, já jako to, co si myslíte, to jste, jo, to ne, že vás to nějak ovlivňuje, ale myšlení je vlastně úplně všechno, jo. To by byla trošičku jako taková ta ontologická debata, co to je to bytí, jo, ale možná jenom tak jako stručně. Jo. Klasická představa jakoby toho, co je svět a tak, který dneska jakoby žijeme, je ten objektivní svět, který pozoruje nezávislý pozorovatel, jo, a tomu se říká subjekt-objekt-dualita. Jo. Jenže já se domnívám, že to je
vlastně jakoby trinita, jo, jako jsou tam tři prvky, a to je to, že existuje jakoby objekt, jo, subjekt a ještě proces toho pozorování, ta schopnost pozorovat. Jo. My jsme se bavili o energiích a podobně, ale já se domnívám, že stavební kameny tohoto světa, toho vašeho, který každý vás prožívá, jsou informace. Jo. Informace je to, že vidím zelenou barvu, že cítím, já v tom příspěvku, co jsem tam posílal, jsem se jako zamyslel nad tím jako na tou filozofickou otázkou, jestli když padá v lese strom, jestli ten hluk toho pádu existuje, když v tom lese nikdo, kdo by ho slyšel. Jo? Tak tam jsem se jako snažil vysvětlit, že neexistuje, protože ten hluk, vlastně, když se tak uvědomí, nám se jenom zdá, že je skutečný, ale to je jenom něco, pro co máme jakýsi narrativ, že vlnění vzduchu rozvibruje prostě něco orgány v mém uchu, sluchové orgány, že ty vytvoří elektrické signály v mozku a ty se pak transformují na repliku toho skutečného zvuku tam venku, ale tak to prostě není. Celá ta kvantová fyzika, mystika, cokoliv ukazuje na to, že ta schopnost, že my vnímáme jakoukoliv informaci, že mám hlad třeba, že je mi zima, nebo že vidím barvu a podobně, že tyto informace je jediné, co vlastně je ta schopnost, to je ta božská podstata bytí, to je ten Bůh, jo, to je ta kosmická mysl, je schopnost vnímat mý prožitek. Jo? A teďka tahle ta schopnost, to, co je mezi tím objektem a subjektem, tak je skutečný zdroj i iluze objektu, a současně se dá jako prožít, že i iluze subjektu, nebo že i subjekt, ten pozorovatel, to, co si myslí já, že to pozoruju, že je vlastně i podobný iluzorní konstrukt jako ten objekt. Takže z té trinity vám vyjde, že jediné skutečné je ta božská podstata, a to je ta schopnost toho vnímání, ale nevnímá se něco a nevnímá to někdo, ale i ten někdo a něco, co se vnímá, je výtvorem toho samého vnímání. Takže když se pak zamyslíte tady nad tím principem, tak vlastně zjistíte, že to vědomí, jo, ta schopnost toho vnímání, vnímá samo sebe, ale organizovaným způsobem. A ten organizovaný způsob konstruuje myšlení. A jestli chcete tomuhle jako víc porozumět, tak si puste film Matrix. Tam je to krásně, jako by sice já ten film tak úplně jako prostě takové ty bojové scény a tak, ale ty myšlenky o tom, jakým způsobem myšlení jako tvoří, rozumíte, to už se dostáváme jako do otázek, jakým způsobem teda to vnímání generuje ten prožitek toho vnímání, že má prostě jakási pravidla, rozumíte, že to tady nějak, že my to všichni vnímáme, když ne stejně, tak podobně, jo? Tak odkud se to bere? A to se bere právě z toho, že vlastně myšlení je něco jako operační systém, počítač, který generuje pravidla, podle kterých se nám vlastně ta realita generuje. To znamená, že ti lidé, co mluví o tom, že ta realita se prožívá jakási počítačová simulace, jak je to tak skutečně tak, jako to je pravda, jo? Protože umělá inteligence a všechno ukazuje, že prostě to, co jako my jsme považovali za království, jako lidské mysli, jenom tak se dá nasimulovat pomocí prostě počítačů. Umělá inteligence dneska umí prostě cokoliv si dokážete představit. To znamená, že i vlastně náš mozek, jehož kopie ta umělá inteligence je, tak vlastně pracuje na podobných principech a to, co my prožíváme vlastně, tak se nám jeví tak, jak se nám to jeví na základě pravd, které jakoby konstruují ten Matrix. Možná ho před téma opustíme, ale takhle, jako víceméně takhle funguje to, co vy prožíváte. Takže když se zeptáte, jakým způsobem ovlivňuje moje myšlení, to, co prožívám, tak prostě jsem se u toho zarazil, protože to myšlení je to, co pozorujete, rozumíte? Takže to jako ani se nedá říct, že to ovlivňuje. To je prostě všechno, co prožíváte, je vaše myšlení.
Honzo Baru, řekněte každý, jaké tři rady byste dali z dnešního vašeho pohledu a bodu, kde teď jste, šestiletému dítěti. Ty začín. Tak, budu se střídat? Tak já bych dala první radu, s nikým se neporovnávej a pochop, že jsi naprostý originál. To je základ všeho, z mého pohledu. To je hezký. No. Já si myslím, že hodně se dneska diskutuje prostě o principech školství a to, když se jako zamyslíme na to, jakým způsobem vychováváme naše děti, tak myslím, že hodně se děje jakoby dobrých dneska věcí, jako že se jako začínají lidé uvědomovat, že ten způsob, jakým se třeba, dejme tomu, v minulosti nebo taková to biflování a jako ty autority, víš, jako já třeba vnímám, jako, že hodně problémů prostě vzniká to, že ta instituce toho vzdělávání těch dětí je jakýmsi způsobem, je to vlastně jako asi silová struktura, že generuje prostě, že ty děcka jsou vychovávány tak, aby prostě vyšly z toho systému obrovsky zdeformované. Hlavně zaměřit pozornost na to, co jim nejde a co jim nebaví a vlastně stáhnout pozornost z toho, z čeho jsou nadšení, co je baví a co jim jde, protože když má jedničku, tak netřeba se dál tím zaobírat. To je to, co je nutné opustit. Každopádně tvoje první rada. Moje rada prostě, nebo to, co já bych si přál, aby děcka poznali v co nejúklejším věku, jsou pravdy toho, jo, že strach je konstrukt, který používají ti ostatní, aby zneužívali nebo využívali váš život k záměru někoho jiného, aby se naučili pracovat se strachem. Děcka jedině, já si myslím, že všechny informace o tom, jaké je hlavní město Etiopie, tak jsou nepodstatné ve srovnání s tím, si uvědomit, co to je strach a jak s ním pracovat. To já bych se snažil. Hele, nedávno jsem slyšel zajímavý rozhovor s šamanem někde z Peru. A on říkal, že prostě když jako přijde nevycvičený, neskušený cestovatel, vyjde do pralesa a šel by tam jakoby boss, nebo rozumíš, tak prostě přežije pár minut na nejmech. A říkal, že ty děcka, že oni, když je jakoby učej, tak první, co je musí naučit, je, aby do toho pralesa šli a nebáli se. Protože v okamžiku, kdy se u nich projeví jakýkoliv strach, jo, tak ten strach se realizuje, manifestuje za prvním stromem, kde na vědě prostě 10 jedovatých hadů a škorpion. A tam ten šaman tak jako nevyněn, ale prostě tak to je, prostě o tom nikdo jako vůbec nepochybuje. Musíme naučit ty děcka, prvním, co je vlastně trénujem, aby se zbavili jakéhokoliv náznaku strachu, než vstoupí do toho pralesa, protože za prvním stromem se jich ten jejich strach, kdyby tam byl, tak se zmaterializuje prostě jedovatým tvorem nějakým. No? Takže za mě, já bych si přál prostě, aby děcka pochopili, že největší omezení vlastní svobody jsou strachy a vlastní limity. Toho, co si na základě těch strachů vytvoří v hlavě jako můj vlastní limit. Já přeci nemůžu být zpěvák dobrý, nebo já nemůžu bohatý, cokoliv prostě. Je to na základě strachu, který jim implantuje neustále, jako my, co už na tím taky postižujeme. Druhý bod. Tři. Já bych asi dala, hledej štěstí v každém okamžiku, protože z mýho pohledu dneska spousta lidí a spousta dětí jakoby se pořád na něco těší a hledají to někde v budoucnosti a nejsou v tom okamžiku, kde mají být. Takže z mýho pohledu je dobrý děti naučit, že v každém tom jednom okamžiku po té cestě jde najít něco, z čeho můžou být radostný a šťastný. A nečekat až na ten výsledek, protože je to opět o tom, že pokud budou lpět na výsledku, který se pak projeví jinak, tak budou ještě více nešťastní. Takže udržet se tady v tom momentu a hledat v něm něco dobrýho.
je to moc přídavného okamžiku, to máš naprostou pravdu. Kor v dnešní době, kdy hrozí prostě taková ta manipulace pomocí médií právě, no. Tak jako práce, já jsem vždycky říkal, jako práce ze strachem, co je nejdůležitější dětskům předat, a pak je to práce s pozorností. Jo? To by byl můj druhý možná, jak ty říkáš, práce s pozorností. Čemu věnovat pozornost? Že není to tak úplně, jako když je člověk děcko nebo hodně mladý, tak se mu zdá, že má k dispozici nekonečně mnoho času a že si může věnovat pozornost, čemu chce. Jenže na tom právě stojí celá tato mašinérie těch pastí sociálních médií, a tak, který právě pomocí manipulace s pozorností pak přebírají kontrolu nad realitou, kterou vy sami sobě generujete. A to je přesně ono, myslím, že i všechny ty otázky se toho nepřímo týkaly. Jo? Vy chcete si generovat svoji vlastní realitu a vlastně jakoby aplikovat svoji vlastní tvůrčí svobodu. Jo? Prožít ten život tak, jak já. Proč já jsem se tady narodil, abych já vytvořil něco. Jo? Ale jestliže někdo manipuluje mou pozorností, tak i manipuluje tím, co já si vytvářím, a odvede mě někam, kde se to hodí někomu jinému, ale moje svobodná tvůrčí schopnost je v tom okamžiku k ničem. Třetí. Já bych dala asi vítej svoje chyby, protože mám pocit, že dneska se chybám dává taková jako strašidelná tvář a že spousta dětí se bojí udělat chybu, protože hned za ní dostanou buď naplácáno nebo vynadáno, nebo je někdo dehonestuje, ponižuje, nebo se jim někdo vysmívá. Já si myslím, že dítě by mělo vědět, že každá chyba, z které se dokáže poučit a něco si z ní vzít, je krok vpřed. Je dar. Je dar. A to si myslím, že by byla asi moje třetí rada. Na tom se shodneme. No určitě, jako možná žádnou ani doplňovat nebudu, jo. Ale já jsem tam měl ještě vždycky jako práce s emocema. Myslím si, že prostě co je krásný, že tam předávat prostě i emoce lásky ke všemu, pokory. A to, co ty si říkala, prostě je samozřejmě to, ten systém dneska je právě co nejvíc jako konstruovaný na tom, aby jakoby formoval jakoby baterky, které zapadnou přesně na to místo. Já jsem dneska viděl, promiň, že fotografii někde, jak se v Číně testujou středoškoláci, jestli to byla nějaká závěrečná zkouška, byla tam fotografie, kde jsou prostě do horizontu mizející takový ty stolečky, za každým stolečkem sedí jedno děcko, jo. A teďka jich tam bylo asi 10 000, že to bylo prostě nějaký stadion. Teďka kolem toho policajti, jo. Teďka, když to děcko náhodou by nějakým způsobem si mělo nějaký tahák nebo něco, tak jim za to hrozí až 7 let vězení. Já nevím, jestli je to pravda, nebo ne. Víte co, to si myslím, znáte film To je náš svět. Znáš ho? Já ano. No, ale ten moc doporučuji, protože ten jsme nedávno jsme si ho pustili. To je náš svět a ten prostě o tom, jako o tom, co předávat těm dětem. Jo? Tam byla ty krásné scény, když oni přijeli z toho, to je o rodině, která žije někde v lese, vychovávají děcka sami, že jo? A pak přijedou, protože jim umřela maminka, musí jít na pohřeb a přijedou k sestře a ty jsou všichni zděšení, že ty děcka nechodí do školy. Jo. A přitom ty jejich synové jsou celý den na mobilu a když se jich ten otec teda zeptal nějakou otázku, můžete říct něco o americké ústavě, já už nevím, co to bylo, tak ty kluci z toho mobilu ani nevěděli, jestli je to o fotbale nebo o hokeji, když to ty jeho děcka z toho lesa to uměli, že jo, zopakovat, ještě vysvětlit smysl a tak dále. Já jenom, když jsme u těch filmů, já bych doporučila rozhodně Atlas mraků. To je nádherný. To je moje srdcová záležitost. Tam je taky spousta odpovědí. Určitě. Tady je otázka, na kterou vlastně Honza odpověděl, ta stýká mých knížek. Píše tady paní Rozárka, že Barunka píše i děti pro, teda děti, i knihy pro děti. Honzo, a věnuje se hlavně tomu, aby neměli strach. Souhlasíte s tím?
Ty jsi na to vlastně krásně odpověděl vlastně a Honza to leče. No. Honza na to vlastně celou dobu odpovídá. Přesně víte co, to je asi to nejdůležitější, jak jsme říkali, tři body, co těm dětem předal, ale já si myslím právě, že ten strach je to vlastně ten nejjednodušší a nejsilnější nástroj manipulace. Kohokoliv, kdykoliv. Jo. Všimněte si světa kolem sebe, co se děje v médiích, politice a vše, všichni pracují. Teda já samozřejmě, my nejsme tady o to, aby jsme se bavili o politice, že jo? Ale zaslechl jsem někde nějaký projev prostě toho jednoho z kandidátů, jo? Nebudu ho jmenovat. Já naštěstí nezaslechla žádné. No ale víš, jako je to prostě krystalická čistá práce ze strachu. Ze strachu lidí. No, no. No nic, takže děcka prostě, prosím vás, strach je ten nejjednodušší nástroj manipulace, to je třeba pochopit jako první v tomhle světě. Tak jo, takže první várka dotazů, tu jsme se snažili nějakým způsobem tady si o tom popovídat. Vidím, že teď komentáře naskakují, že jich jsou desítky nebo stovky, určitě najdu po vysílání spoustu mailů od vás, jako to je vždycky. Takže my se s Honzou domluvíme, kde bude nějaké pokračování a zodpovíme samozřejmě to, co píšete ještě teď, protože to nelze najednou zvládnout. Každopádně, my jsme moc rádi, že jste tady s námi byli, protože to z mýho pohledu znamená, že máte chuť na sobě pracovat, že na sobě pracujete a že ten svůj život berete jako dar, že ho neberete jako něco, co tady musíme protrpět nebo přežít, ale jako něco, co je obrovským darem a co lze neustále kultivovat s laskavostí do něčeho naprosto fenomenálního. K tomu já nemám co dodat. Krásně jste řekla. Takže se mějte krásně, přejeme vám hezký den a budeme se na vás těšit zase příště. Mějte se krásně. Mě moc těšilo taky, ať se vám všem daří, ať jsou všechny bytosti šťastné. A ne jinak.